Čus! Tak, kluci z Příbramy mě pozvali na jejich downtown. Já jsem tady byl naposled tak před 3-4 roky zpátky. Možná, no, už je to dlouho. A tak jsem zvědavý, co tady na nás letos připravili. To počasí dneska bude asi na hraně, takže možná i bude trošku pršet. Tady jsem zrovna v části v nějakém lesoparku a tohle jsem nikde nejel, to je pro mě novinka. A je to vlastně hustý, že ve městě tady je takovýhle trailík, pecka. Tady máme Red Bull sekci, přísnej dvojskok. Tamhle i pár je tam takových klopinek přírodních a hodně cením teda, že kluci všude potáhli dřevo pletivem. Jako je fakt zima, není úplný léto. A teď jsem tady v cíli, tady je poslední předcesták. Tady u spodního prádla. A to jsou skoky, které fakt nemám rád. Protože buď to přelítnu, a nebo mám tendenci to hrozně tlumit, no. Uvidíme. Jo, jedna z posledních tréninkových jízd. Tak tady ten lesík trošku klouže. Tak máme po tréninku, trať najetá. Teď ke konci tréninku už se to začíná vyhrocovat, takže najednou se tam všichni nahrnou, aby ještě toho co nejvíc natrénovali. A teď se pojedou dvě jízdy. Rychlejší vyhrává, že teda možná tady bude hrát roli počasí, třeba se bude počítat jenom jedna, což ještě díky počasí nevíme. Jedeš za 3, 2, 1, hej, pojď! První kolo máme za náma. Samozřejmě
těsně před Elitákama zašlo pršet. Takže jsme jeli jak s hnojem. Ty kočičí hlavy, když jsou mokrý, tak to klouže jak led. Tak uvidíme, co teď druhý kolo, no. Nejsem si jistý, že to vyschne, protože před námi jedou všichni a bude na to vytahaný bláto. Hlavně klouže ten prostředek té trati, no, tak uvidíme. Jdeš za 3, 2, 1, teď, pojď. Tak mám po závodě. Bylo to napínavý, protože v té první jízdě to bylo mokrý, v té druhé už to bylo jako super vlastně zasuchá, ale trošku jsem se bál, aby to někde nepodjelo. Nohy už netočily jako za mladá, ale vysprintoval jsem si druhé místo, takže paráda. Ještě vyhlášení a je konec. Michal Prokop! Že v první jízdě svým soupeřům ulítnul o absolutní nesmysl, jo, asi o 4 vteřiny. Bomby dneska letěl taky Petr Leták a stál se vítězem! Vítěz kategorie Elite Petr Leták! Za metře nejrychlejší růžička Prokop! A Leták! Tak máme po vyhlášení. Nakonec to vlastně i dopadlo tak, že jsem vyhrál celkově, což jsem vůbec nečekal. Takže jsem vítěz Downtown série pro rok 22, za což jsem fakt rád. Bylo to fajn, letos mi to vyšlo, vlastně jel jsem všechny 4 závody a myslím si, že smekám před všema organizátorama, protože každý ten závod je jedinečný, každý je trošku jiný, je tam dost punků. Je tam dost takových nebezpečných míst, ale myslím si, že to má svoje kouzlo a hlavně se mi líbí, jak se tady vytváří úplně jiná komunita jezdců, který nevidíte nikde na enduru nebo sjezdových závodech a doufám, že i v příštím roce se na pár závodů kouknu. Tak jo, jedu domů, je 7:45, tak čau.